Jednou za čas se prostě musí objevit hra, která je nudná, zbytečná a nudná. A teď nemluvím o dalším klonu Pony Friends. Naopak, mluvím o zavedené značce loveckých her, kde místo česání svého koně dostáváte body za jeho zabití. Princip takovýchto her je jednoduchý. Vy modelujete les, dáte do něho hráče a pár zvířátek a hráče má najít a zastřelit. Co by se na tom dalo pro boha zkazit? Haha, bohužel všechno. K dispozici máte kolem 30 míst na mapě, kam si můžete jí zastřílet. Rozmanitost prostředí je ale bohužel příliš nízká na pokrytí celých Spojených států amerických. Vybrat si můžete z různých druhů pušek a brokovnic a dokonce i nějaké ty luky se najdou. Těmi můžete střílet po 8 různých typech zvěře. Abychom vám dokázali, že je hra doopravdy nudná, pustíme vám krátký gameplay. A abychom si zachovali sledovanost, pustíme vám do levého rohu hrající si koťátko. Tak, ruku na srdce, co vás během uplynulých 15 vteřin zaujalo více? Problém této hry je ten, že nedokáže zabavit. Jediná motivace spočívá v otevírání dalších nudných map a herní model je víc arkádový než u akcí z druhé světové války. Takhle se prostě hry nedělají a už vůbec by se neměly vydávat. A když ano, tak jako volně šířitelné. Chtít po hráči skoro 400 korun za nulovou zábavu je sprostota. Ouch! Nuda!